řekněte mi, co se to se mnou děje. Síla vyvoleného sahá až za tenhle svět. Táhne se odtud až tam, odkud vzešla. Kam? Ke zdroji. Pane Andersone, vítejte zpět. Neexistuje žádné místo, kde bych vás nenašel. Víte, co se stalo mně? Velkolepá filmová premiéra. S Bohem, pane Andersone. Matrix Revolutions. V neděli poprvé na Primě. Den je krásný. Se rádi mají, i v lednu je, jak máji, i v lednu je, zdejší klima. Jak máji. Prožijte s námi krásný prvomájový den. V pondělí na Primě. Pondělní večer ve společnosti Celebrit. Adéla Gondíková a Aleš Háma. V nikdo není dokonalý. A tím to nekončí. Jak se jmenuje? Asta. Astičko. Jo, a tam je Astičko. Můžu u vás přespat s Naďou Urbánkovou. Nikdo není dokonalý a můžu u vás přespat. Zítra na Primě. Láska nebo kariéra? Čemu dá Marie přednost? Tak to přece nemůžeme skončit. Jsem to neděli, mi to ještě těší, jo? Jediný, co jí může odradit od odjezdu, je svatba. Já. Jdu do toho. Rodinná pouta. Vaše pravidelná dávka emocí. V úterý na Primě. Ano, Berghal. Halo, je tam Big Ben? Co prosím? Nutně potřebujeme pořádný kus detektiva. Mám trochu víc než obvykle, ale plus minus 10 kilo je u mě normální. Máme tu pro vás pár případů k vyřešení. Big Ben. Od středy 3. května, každé všední odpoledne na Primě. Opakuj to ještě. Na Primě. Lukáši, vypadni už. Kluci v převaze 4:2. Rodiče pomalu kapitulují. Čas je drzej. Nebouchej si, nevstekej se. Tak mě ale neslob! Kdy bude v Liberci konečně klid? Poslední nadějí je chůva v akci. Dívejte se ve středu na Primě. Ďábel si našel nevěstu. Který smrtelník zabrání zrození Antikrista? Co to děláš? Věř mi. Arnold Schwarzenegger a Gabriel Byrne. Konec světa. Ve středu na Primě. Zlatá rybka splní každé přání. Peníze, peníze. Nejsou všechno. Jasně. Kdo chce raději legraci, ať se spolehne na Zdeňka Izera. 3, 2, 1, kontakt. Ivone Přenosilovou a Romana Štolpu. Budíček. Jen blbni. Pátek na Primě.